Ahoj, tady je Rajniš, já vás vítám u Volavky, což je výklad na partnerské vztahy. Musím říct, že pro tento týden, kdy jsem zasedl nad natáčení videí, tak jsem poprvé po dlouhé době cítil, že zasedám proti své vůli, že bych raději dělal něco jiného. Ale když to takhle řeknu, tak je mi líp a můžu se pustit do vykládání. Nevím, dneska, když se takhle podívám z okna, tak vypadá, že je slunečno, ale ne. Ne, je úplně zamračeno a z jedné strany jde slunce, prohnal se tady silný vítr, hodně tady sprchlo, možná to je u vás podobně. Já jsem si říkal, že bych chtěl jít ven, a zároveň, když jsem vylez na balkon, tak se mi vůbec nechtělo. A stejně to mám s těma kartama. Že jako bych chtěl, ale vlastně se mi jako nechce. A možná to je tím, že je něco ve vzduchu. Tak jo, já si tady zamíchám karty. A mrkneme na to, co je důležité. O čem to teda je teď v partnerských vztazích? No, chodilo mi říct, že je spoustu věcí, jako, které se teď dějí. Úplně to zřetelně cítím poslední dvě noci. Hodně se toho děje mezi mými odběrateli. Těch obsahů nevědomých, jako kdyby se nakupilo. Možná, že ty mraky, na který jsem se teď díval, který jsem zmínil, jsem taky nezmínil náhodou. Mám dojem, že ten důvod, proč se mi do těch videí nechce, není jako, že bych já sám nechtěl vykládat karty, ale že se mi nechce jako vlíz do těch věcí. Že toho je nějak moc tenhle týden. Tak jo, o čem to je? O penězích. To, co řešíte v partnerských vztazích, tak odráží nějakou neuspořádanost ve finančních záležitostech. Chodí mi říct, že to ESO pentaklů teď v tuhle chvíli zastupuje všechno, co bylo nevyřešené kolem peněz. Možná, že někdo z vás potřebuje trošičku poupravit tok peněz mezi sebou a partnerem vlastně. Možná, že partner víc upřednostňuje třeba ku příkladu svoji rodinu než tu vaši a podobně. A naopak, vy můžete upřednostňovat tu svou. A to ESO pentaklů říká, je to ale také o zisku, co znamená, není tam úplně ten dostatek, který si představujete, chtěli byste možná trošku víc, takže tam je takové přemýšlení, kde jako vlastně ušetřit každou korunu. ESO mincí. V otázce na vztahy. Může tam být také i to, že druhá strana si nepřeje, abyste dělali něco, co vás naplňuje, co vás baví a co vás nějakým způsobem i živí. Dobře, tak o tom to je, ale co my s tím tady máme teda dělat? Co my s tím? Tak, vytáhnu si na to kartu. Co my s tím tady máme dělat? Královna mincí. Takže je to na nás. My s tím máme něco udělat. Královna mincí. Dobře, ještě to poupravím. Je to na odběratelech ženách. Což je většina, musím říct. Muži mají pré teď. Ženy teď v tuhle tu chvíli, jako kdyby měly něco poupravit v duchovních zákonech. Protože ta královna mincí sedí na tom, nebo ona stojí za tím trůnem, který je fialový. Fialový představuje duchovnost, duchovní zákony a řekněme pochopení finančních jako zákonitostí. A přidává ruku k dílu, protože jí to také baví, ne že by musela. Ale proč teda? Takže otázka je, proč?
proč teda to máte řešit? Máme tady hvězdu. Tady není moc optimistická v tato pana rohlíčka, tady se ta čarodějnice řítí a hlava, nehlava, na pana rohlíčka, který se tam strachuje. Možná se někam řítíte a nevíte kam. Možná potřebujete poupravit tok financí nebo nějakou zákonitost. Asi by tam mělo být méně naděje, více kalkulu, ale kalkulu ne v tom smyslu, že něco překalkuluju, anebo že se snažím něco přes příliš vymyslet, ale že to mám jednoduše spočítaný. To znamená, není tam vypočítavost, je to tam spočítaný. A z těch počtů potom můžu nějak vyjít dál. Dobře. Když někam vyjít dál, kam? Aha, takže tady máme muže, který je trošičku rozladěný. Rozladěný z toho, jakým způsobem se stavíte k penězům. A teď je to tady samozřejmě dvojsečné. Buď se staráte o peníze dobře a jemu vadí, že mu na ně šaháte, protože se sám o ně tak nepostará, a nebo je to naopak. Vy se tolik nestaráte a on má nervy z toho, když to konečně pochopíte, že není možný. Rozumíme si. Dobře. Proč tady o tom teda hovoříme, když je to tak jasný? Máte něco zakončit? Máte něco zakončit ohledně financí? Možná máte zakončit v tom vztahu rozbroje ohledně financí. Možná máte přijmout nějaké věci a už s nima nediskutovat. Zakončení, ale samo se to má nějakým způsobem zakončit. Možná nemáte něco prosazovat na silu. Možná už máte nechat některé věci, aby se uzavřely. Ale máte tam pořád dávat úsilí a snažit se to rozběhnout nebo zachránit. Ne, už to nechte jako uzavřít. Možná, že vám něco přinášelo delší dobu pocit stability, jistoty a teď už to máte uzavřít. A teď mi chodí, že pro některé z vás je to uzavření partnerství a pro někoho z vás je to uzavření nějakého kohoutku. Že to tady je vyloženě jako uzavírání v různých rovinách podle toho, co vy aktuálně řešíte. Vy víte sami nejlíp. A výsledek, když to uděláte, radost. Konečně. Konečně něco radostného. Radost. A spokojenost. A to pro všechny zúčastněný, nejenom jako pro vás. Takže to zakončení tam už je potřeba udělat. Nebo udělat, nechat ho vyplynout. No, musím říct, že mi je trošku líp, než mi bylo na začátku, když jsem začal vykládat. Doufám, že vy se sbíráte odvahu to nechat ty věci vyplynout. Nevím, proč ještě mi tady chodí vytáhnout chyták. Co je váš chyták? Dobře, co je váš chyták? Rytíř holí. Nějaká nabídka, že si tam budete dělat ještě nějaký příslib, že ještě přijde nějaká nabídka, že se ještě něco vylepší, že ještě takový ty přísliby, jakože se to zlepší, protože přijde nějaká nová práce, nebo že mám slíbeno přidáno, nebo že se to zlepší, když se někam přestěhuju. Jsou tam takový přísliby, ale vlastně jsou to takový jako alibi na to, proč chci něco protlačit. No máte za ušima, ženy, máte za ušima. Tak žádný protlačování, zakončování, já se budu těšit příště. Ahoj.
Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.